Cześć, ahoj, já vás vítám u dalšího mého workoutu tady na YouTube kanálu. No a doufám, že se těšíte na dnešní cvičení, protože mám pro vás připravený úžasný workout. Dneska budeme vždycky cvičit 50 sekund a potom bude následovat 10 sekund pauza. A normálně bych asi řekla, že se zaměříme na celé tělo, ale jelikož jsem těhotná, tak bohužel musíme vynechat břicho. A zacvičíme si na záda, na ruce, na zadeček, na nohy. Prostě takový full body těhu workout, který můžete cvičit, i když těhotní nejste, i když těhotní jste. Takže jdeme na to. Ještě než začneme, tak mě určitě sledujte na mém Instagramu, kde jsem jako jmenuji se Peťa a sdílím tam cvičení, zdraví, recepty a všechno mého života. Tak bylo moc ráda, když mě tam podpoříte. No a jdeme makat. Jako první cvik si v dnešním workoutu dáme kroužky a budeme kroužit rukama, tak jdeme na to. Zopakujeme si ten samý cvik, akorát teďkon kroužky budeme dělat na opačnou stranu. Ruce spojíme před hrudníkem, u loktu a dlaní a jenom ruce budeme zvedat nahoru a ten cvik je docela jednoduchý, ale hodně pálí. Další cvik, velice efektivní a přesto bez činek, ruce budeme dávat nahoru a dolů a cvik budeme opakovat. Ruce natáhneme do strany a potom stáhneme lopatky a snažte se to dělat silou a ne švihem.
dáme si druhý způsob stahování lopatek, ale teď ruce budeme dávat nahoru. Pokrčíme ruce v loktech a budeme je směřovat před sebe a zase vedle sebe a takhle pořád dokola a bude to hodně pálit. Následující cvik ode mě už jistě znáte a půjdeme dělat raka s tím, že se budeme dotýkat rukou opačné nohy. Raka ještě chvilku zůstaneme a teď budeme jenom zvedat zadeček směrem nahoru a pak ho zase vrátíme dolů a takhle pořád dokola. Na čtyři, jednu nožku budeme zvedat a vždycky při pohybu nahoru uděláme i klik. Jdeme na to. A shelter, a whole act.
Budeme opět zanožovat, ale teď koleno pokrčíme a přitáhneme ho směrem k ruce. This narrow maze. We speak, but oh nothing. Teď nožku budeme držet jenom nahoře, zadeček máme stažený a nožku vždycky natáhneme, pokrčíme. Následuje opět cvik na ruce, provedeme dámský klik a potom se dotkneme ramene. Sadu cviků na zadeček si teď zopakujeme i na opačnou nožku. Jdeme na to.
Přemístíme se do kleku a budeme zadeček zvedat směrem nahoru a vždycky v pozici nahoře ho pořádně stáhněte, ať nám pořádně pracuje. Následuje angličák bez skoku do dřepu a připravte se, tenhle ten cvik je docela náročný a hodně po něm pálí zadeček a nohy. Máme odmakáno, já moc děkuji, že jsi se mnou zacvičila, doufám, že ti to bavilo, že se zapotila. Nezapomeň mě sledovat na mém Instagramu, podpoř mě lajkem, odběrem mýho YouTube kanálu a zase příště, tak ahoj!